Star lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, který bude o tom, co se stalo ve světě kulturistiky a fitness poslední dobou. O čem jiném by to bylo, než o Mr. Olympia roku 2016. Jdeme na to. Co se teda poslední dobou stalo? Jaká témata jsme si mohli připravit a o čem tedy budeme dneska povídat? No, nevím. Jo, počkat, málem jsem si to vůbec neuvědomil. Vlastně, on byl mistr Olympia roku 2016. Tak o tom dnešní díl teda pravděpodobně bude. Bez většího překvapení a bez větších skandálů obsadil opět a obhájil 6. vítězství v řadě King Phil. Bohužel, tento rok ho provázelo spousta spekulací o tom, že minulý rok a předminulé roky nebyly moc ideální a nebyl ve formě. Tudíž, jak jsem ho sledoval, tak na jeho instagramových, facebookových a všech jiných sociálních sítích rozhodl se naplno vložit všechnu svou energii do této přípravy a všechny přesvědčit o tom, že všichni jsou takhle malinký proti němu a když chce, tak opravdu umí udělat perfektní formu a tu taky udělal a bezkonkurenčně dobil další vítězství a osobně věřím, že jich ještě dobyde dost. Podle mrtvých tváří, tak jak vypadalo poslední dobou na Facebooku nebo Instagramu, bylo celkem jasné, jakou formu bude mít a bude celkem jasné, jak tento ročník dopadne a nesklamal. A myslím si taky, že ještě některých pár let do budoucna jiného šampiona neuvidíme a vůbec mě to nevadí, protože podle mě si to Phil zaslouží. Hříčka přírody, to je strašný. Místo druhé podle neočekávání připadlo Seanu Rodenovi. Spousta spekulací se střílela, zbíhala a pršela na jeho krunýř, protože bylo vidět, že má problémy s držením břicha. Což by druhý nejlepší kulturista na planetě pravděpodobně mít neměl. Každopádně jinak forma, boule a vyrýsovanost byla suprová. A tak tedy dopadlo druhé místo přímo pro něj. Na třetím místě skončil nesmrtelný upír Dexter Jackson, který bude na podobných místech ve stejné formě, ve stejné úrovni vyřezanosti i ve stejné formě svalnatosti i ve stejných rysech v obličeji soutěžit i v roce 2188. Čtvrtý bronzový flag spadl na Big Ramiho, který tento ročník moc big nebyl. Minulý ročník totiž vážil na stage okolo 300 liber, ale tentokrát to malinko stáhnul, protože byl často kritizován za jeho nedokonalou vyrýsovanost na 270 liber. Každopádně ani tak to nestačilo ani na Phila, ani na Dextra a ani na Seana. Uvidíme, jak se bude dařit do dalších let. Jako dalšího ještě můžeme zmínit například Rulího Winklára, který když pozoval svý Most Muscular pózy, celou dobu jsem nechápal, jak to může vypadat takhle velice a asi opravdu ten anabolic chicken v Kuwaitu funguje tak, jak má. Často spekulované téma a to je Kevin Levron. Bohužel nedokázal obsadit ani top 10, ani top 5 a obsadil místa poslední. Každopádně za progres, jaký udělal za posledních 5 měsíců po 13-leté pauze a na jeho věk, má absolutní respekt většiny publika a myslím, že opravdová senzace se přesto konala, protože dokázal aspoň svůj vršek těla vybudovat téměř stejně, jako měl před svými 13 lety, což opravdu nechápu, jak se mu mohlo podařit. A znovu teda dodám, obrovský respekt si zcela jistě on zasloužit může. Kategorii do 212 liber opět zdominoval neporazitelný již pětkrát po sobě Flex Lewis, který nedal svým protivníkům ani kousek šance na ohrožení tohoto titulu. Na místě druhém skončil Ahmed Ashkanani, který je velký nováček této kategorie a přesto se dokázal probojovat do takovýchto výšek a pokoušet se sesadit samotného Flexe Lewise. Na třetím místě skončil Jose Raymond, který mimochodem měl pouhých 10 týdnů přípravy po měsíčním válení se kdesi možná u moře nebo cestování na svých líbánkách, takže taky docela respekt. Měl málo času a podařilo se mu přeci jen obsadit dobré umístění, i když on určitě sám chtěl malinko víc a chtěl také lépe ohrozit Flexe. Flex, flex, flex. To bylo hrozně vtipný, no vím, ale tak jedeme dál. Novou kategorii Classic Physique obsadil a zdominoval Danny Hester. Malej prcek, který perfektně vypadal až na jeho ruce, což někteří mohou namítat.
Jo, to je všechno. No a na druhém místě skončil brutálně velký bicepsový, ramenový, hrudníkový a vyřezaný Aráš Rahbar. Na třetím místě skončil sociálními sítěmi a prý politicky moc dopředu předhozený Sadiq Hadzovič, který podle názoru mnohých neměl ani vyrýsované nohy. Jeho nohy celkově jsou krátké a neuměl moc pozovat a záda měl velmi slabá. Takže podobnou kritiku, kdybych jakoby slyšel po přestupu do nové kategorie, asi bych brečel dva dny pod křeslem, takže nezávidím mu to, no. Nevadí. Takže dost politických skandálů se v této kategorii událo a udělejte si sami názor na to, jak to má být. Můžete mrknout třeba na Louis Marco Channel, který jim tam nadává v každém druhém videu. No a kategorii fyzik opět zdominoval již po třetí v řadě Jeremy Buendia, který mimochodem má stejného trenéra jako Phil Heath. Takže asi na tomto trenérovi a asi na těchto výjimečných atletech něco jen přeci bude a uvidíme, jak se mu bude dařit i v dalších letech. V rozhovorech nějak nedával vůbec najevo, že by bral konkurenci jako konkurenci a prostě přišel prý zdominovat celý event a nedával vůbec za šanci svým protivníkům, že by ho vůbec mohli ohrozit. Cítí se i na další léta a mimochodem přestup do Classic Physique určitě neplánuje, takže uvidíme, jak to tomuto čempionovi bude fungovat i příští rok, anebo příští další roky. Každopádně všem účastníkům gratuluji, nezávidím jim konce přípravy, ale teď už mají klid. Někteří z nich ale ne, protože příští týden se konají hnedka další závody a za dva týdny, od teď už teda ne, ale za dva týdny od Olympie, některé z nich uvidíme určitě na Evels Praha. Takže to by pro dnešek bylo určitě všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, pošlete mě tam like, klidně klikněte na odběr a nezapomeňte komentovat a napsat mě, co si o všech těch lidech myslíte, zda se o Mistr Olympia sledovali a jak jste spokojeni s umístěním, komu jste fandili. Přesně takhle. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem a věnovat se fitness nebo kulturistice mnohem lépe, než byste vůbec nevěděli sami, jak začít, tak se mě určitě ozvěte na mail a vymyslíme něco drsného přímo pro vás. Mrkněte do popisového pole, kde najdete odkaz na fitness.dk, kde mám svoje AL Superhuman hadry a novej pre-workout Rise and Shine, teda už vlastně moc tak novej není. Každopádně mrkněte tam pofrem. Mějte se hezky, dělejte se vás baví, cvičte like a superhuman. A já odsaď mizím. Dodá. Zdar lidi, moje poslání celkově je tady úplně jednoduché. Snažím se být jinej, snažím se být zábavnej, snažím se, aby videa měla smysl, aby vás bavila ve vašich dlouhých odpoledních či nočních chvílích. Snažím se správně držet jako superhuman. Můžete být lepší, než jste doteď, pokud se budete snažit. Moje práce je online trenér. Moje práce je pomoct vám. Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty.